Príjemné dobré ráno zo Zakopaného, inak sem chodí dosť veľa Slovákov. Je to pravda, ja věřím, že i ty najdeme v hotelu, na který se jdeme podívat jenom nedaleko centra města. Náš hotel má 3 hvězdky, jesteśmy v Zakopanem i zapraszamy do skorzystania z našej strefy Wellness and Spa. Hotel je obrovský, má celkem 288 pokojů od jedno, dvoulůžkových až po rodinné apartmány, no a pojďme se rovnou na jeden mrknout. Koupelka s vanou, dvoulůžková postel, vyzkoušíme, podíváme se na matraci, v pořádku. Výlet musím říct teda, že je impozantní. Dostali jsme od dětí darček. Od dětí, prečo? Lebo sme mali, čo sme mali narodeniny. Ako dlho ste vy dvaja spolu? 5. maja bude 35 rokov. Samozrejme láska, láska musí byť. A tolerovať jeden druhého. Všechny pokoje sú kompletne zrekonstruované. Tento je síce menší, ale veľmi vkusne a útulne zařízený v takovém dřevěném goralském stylu. No a na to, že má hotel v názvu 3 hviezdičky, ja dávam ešte o jednu víc a dávam 4 hviezdičky z možných 5. Hotel má celkem 2 restaurace, v této se právě podává snídaně, no a já si jdu něco ponabírat. Kolko máš rokov? 7. Rodiče a poslouchají? Kedy ano, někdy ne. A je lepší v Čechách, či v Polsku, či na Slovensku? Polsku. Oni vychádzajú viac v ústrety, také tie lepšie služby, prepracovanejšie. Pozri sa na ten výhľad. Až chceš je prísť do práce, je tak piekne. Mm-hmm. Máme Gievon, červené vierchy, Kasprovy. Mm-hmm. No i sympatičné gosti. Naše Tatry, čiže Tatry z druhej strany by mohli byť tiež krajšie, čo sa týka cestovného ruchu, lebo tu je to čisto taký goralský štýl. U nás to je také slabé, aby som povedal, že nie je to až také rozšírená, ako tu na Polsku. Co gotujete? Gotujete znamená, co vaříte? Strunt na hviecu. Struh? Mm-hmm. Taký zapýtané so scipkiem. Aha. V šotku máme steka. Ja musím říct, že toto je naprostá fantazie, naprostá. Mne je dokonce líto i sníst, tak jak je to nadizajnovaný a ešte znásobeno touto atmosférou. 5 hviezdiček z možných 5. Hotel má úplne nově vybudované wellness centrum. I to je celé v goralském stylu. No já jsem tu našel celkem 5 saun, tepidárium, kaldárium, 3 výřivky, tento hlavní bazén spolu s dětskou skluzavkou. No a musím říct, že i voda je super. Kromě wellnessu si tu můžete objednat i nejrůznější rituály, procedury nebo masáže. Já musím říct, že se mi velmi líbí ten goralský styl a já proto hodnotím wellness jako 5 hvězdiček z možných 5. Největším lákadlem lokality je samotné město Zakopané, centrum goralské kultury, Tatry, příroda, turistika, ale i adrenalin. No a já tuto kombinaci hodnotím jako 5 hvězdiček z možných 5. Aké bude teda celkové hodnotenie? Píka velmi stručně o to prošel. Mňa by inak zaujímalo, keďže už celý mesiac sme točili v Poľsku. Čo si sa ty naučil? Kika, napríklad kamizolka kuloodporná, jestli víš, co je. Neprústrelná vesta. A my prajeme krásne ráno.